Vítejte u zpráv s datem 20. června, milí diváci. Zlínský kraj zná výsledky auditu krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Podle jeho zjištění se v řízení nemocnice objevila celá řada pochybení. Zlínský kraj už před časem objednal audit, tedy kontrolu hospodaření nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Jeho cílem bylo ukázat skutečný stav věcí, tedy klady i zápory zdejšího hospodaření, a to zejména v loňském roce. Zmapovali jsme, jaká skutečně situace je v nemocnici, kolik je tam dluhu a jak vypadá celkově ta situace. Výsledky auditu nejsou pro krajskou nemocnici příliš lichotivé. Vyplývá z něj totiž především skutečnost, že bývalé vedení často jednalo chaoticky, což vedlo k citelným finančním ztrátám. Zásadní pochybení bylo to nekoordinované řízení nemocnice, nákupy materiálu, to znamená, my jsme na to reagovali v zásadě tím, že centralizujeme nákup materiálu tak, aby si nemohly jednotlivé léky a ostatní pomůcky nakupovat jednotlivé primariáty. Centralizované řízení ale půjde ještě dál. Bude například nakupovat materiál i léky do všech krajských nemocnic. To by mělo snížit náklady a pomoct z dluhy ve Zlíně. Lepší hospodaření by se tak mohlo projevit už v letošním roce. My jsme přesvědčeni, že by hospodaření za tento rok na základě všech těch opatření, které děláme, mělo být vyrovnané. Hodonínská zoo, která je nejmenší zahradou v České republice, slavila 40. narozeniny. Připravila výstavu, program pro děti a koncert známých kapel. Zookoutek, zoopark, zoologická zahrada. Všechny tři názvy používají občas obyvatelé Hodonína pro označení zdejší zoo. Mnozí z nich si totiž ještě pamatují v době jejího vzniku, od kterého letos uplyne 40 let. Toto výročí připadne sice až na září, zahrada ale své narozeniny oslavila už o víkendu. Dnešní den je zaměřený především na oslavy 40. výročí zoo Hodonín, ale mysleli jsme taky na děti. Spojili jsme ty oslavy se dnem dětí, takže jsou tu připravené různé hry, výtvarné dílničky a soutěže. Kromě toho bude komentované krmení například plameňáků nebo opic. Traduje se, že zookoutek vznikl jako výsledek zdravotní procházky tehdejšího předsedy MNV Emila Švarce, který si řekl, že u hodonínské Důbravy by mohl být malý koutek s domácími zvířaty, aby děti nezapomněly, jak vypadají. Od začátku ale zahrada chovala i exotickou zvěř a rychle se rozrůstala. Její vývoj ukazuje i výstava snímků, které pocházejí jak z archivu zoo, tak od profesionálních nebo amatérských fotografů. Naším cílem nebylo podat zevrubné svědectví o vzniku zoologické zahrady, ale ukázat ty hlavní stěžení okamžiky od vzniku myšlenky založit zookoutek až do dnešních dnů. Dnes je zoo členem Evropské asociace zahrad a akvárií, stejně jako obdobné euroazijské organizace, a pyšní se řadou úspěchů. Zahrada úspěšně odchovává a má dobré výsledky v pavilonu primátů, kde se nám každoročně daří odchovávat drápkaté opičky, to jsou tamarini pinči a žlutoruci. Máme jedinou skupinu kočkodanů zelených, kteří se taky množí, jsou jediní v České republice a myslím, že jsou jenom dvě nebo tři zahrady v Evropě. Nedávno odchovala zahrada prvního plameňáka a před dvěma týdny se narodila 4 tygřátka sibirská. Veřejnost je zatím neviděla, protože jejich život je ještě velmi křehký. Hlavní oslavy výročí se nekonaly přímo v zahradě, ale na Masarykově náměstí, kde v neděli zahráli 3 kapely. Petr Bende s cymbálovou muzikou Grajcár, Kamelot a slovenští Hex. Pokud se vše podaří, čekají zahradu velké změny. Je totiž stále nejmenší v České republice a protože její vedení chce dopřát zvířatům víc prostoru, chystá v následujících 3 až 6 letech přestavbu zoo. První studentskou konferenci uspořádalo Klvaňovo gymnázium v Kyjově. 2 jeho studenti přednesli příspěvky na témata, kterými se zabývají nad rámec výuky. Izraelsko-palestinský konflikt a vysychání Aralského jezera, to jsou velmi vzdálená témata. Spojuje je ale první studentská konference, kterou uspořádalo Klvaňovo gymnázium. Právě o nich se totiž mluvilo.
My jsme si uvědomili, že máme studenty, kteří mají takovou šíři zájmu, že žádná ze soutěží, která je nabízena, ji nepokryje. A tak jsme se rozhodli dát jim příležitost, prostor. A vybrali jsme náhodně dva první studenty a čekáme, že vlastně ty jejich přednášky osloví další, které máme vytipovány. O izraelsko-palestinském konfliktu, židovském státu nebo sionismu mluvil čerstvý maturant Jan Tranžík, který se díky studiu na Klvaňově gymnáziu nedávno do Izraele taky vypravil. Já jsem před rokem psal SOČku, středoškolskou odbornou činnost, a přesně na tohle téma. A teď jsem vlastně akorát rozvinul to téma té SOČky a přidal jsem k tomu svoje osobní zkušenosti z Izraele, protože ty jsem tehdy neměl. Mladší přednášející Martin Kovář ze Sekundy se věnoval vysychání Aralského jezera. Vysychá z důvodu lidské činnosti. A taky se zmíním o tom, vlastně, že už se podařilo zachránit severní část Aralského jezera. Oba studenti mluvili před zaplněnou učebnou, ve které neseděli jen jejich spolužáci, ale i učitelé a veřejnost. Lze předpokládat, že další studentské konference budou následovat v příštím školním roce. Běžeckým závodům o pohár města Kunovice počasí příliš nepřálo. Navzdory silnému větru se na start postavilo celkem 250 běžců v 19 kategoriích. Zvítězil Tomáš Steiner z Drnovic. Nejrychlejší ženou byla Lubomíra Maníková. Seriál moravskoslovenského běžeckého poháru pokračoval o víkendu závody v Kunovicích. Po vyhlášení vítězů v nejmladších kategoriích se na start postavili dospělí. Čekal je okruh v ulicích města dlouhý bezmála 3,5 kilometru. Ženy ho absolvovaly jednou, muži dvakrát. Tak, pojďme na to. Trať se mi velice líbí, je opravdu rychlá, i když jsou tu zatáčky, dneska teda trošičku ten čas poškodil vítr. Papírovou favoritkou ženské kategorie byla Slovenka Lubomíra Maníková. Několikanásobná vítězka závodů o pohár města Kunovice nasadila vysoké tempo a trať ovládla stylem start-cíl. Celkem dobře se mi běžalo. Vlastně teplo mi nevyhovuje, takže počasí bylo celkom fajn a mála se s kým držet, s těmi mužmi, takže šlo to. Mezi muži si nejlépe rozložil síly Tomáš Steiner z Drnovic. Jeho tempu v prvním kole stačil jen Tomáš Navrátil z Kroměříže, který si nakonec doběhl pro stříbro. No, já jsem nechtěl jít pomalý závod, protože jsem věděl, že mám větší rychlost jak kluci, takže jsem do toho chtěl šlapat hned od začátku. Třetí byl Jakub Janíček z Uherského Hradiště. Závěr závodů už tradičně patřil takzvané salámové štafetě. Z vítězství se radovala čtveřice skautů. Hodonínská střelnice na Pánově hostila střeleckou soutěž o pohár starostů pověřených obcí. Účast byla slabší. V americkém trapu a loveckém skýtu se utkalo pouhých 12 střelců. Pořadatelé z okresního mysliveckého spolku Hodonín nízkou účast vysvětlovali souběžně konanou akcí v nedalekém Bzenci Přívoze, kde se uskutečnilo mistrovství České republiky v loveckém parkouru. Hlavně, co mě mrzí, že nevidím mladých. Jo, že střílí pořád starší a starší ročníky a ta mládež prostě není. Jo. Dobrý střelec potřebuje týdně vystřílet aspoň 500 nábojů. Střelecká soutěž o pohár starostů pověřených obcí byla rozdělená na dvě kategorie. Účastníci se nejprve utkali v loveckém skýtu na 2x25 terčů. Následoval souboj v americkém trapu rovněž na 2x25 terčů. V loveckém skýtu královal mladík Josef Stránský. Napínavý byl ale především závěrečný rozstřel v americkém trapu, ve kterém zvítězil Jaroslav Kopřiva z Dubňan. Zkušený 52-letý borec se střelbě věnuje více než 30 let a svoji výkonnost prokázal i v souboji proti jmenovci Šmidovi. Kopřiva nakonec ovládl nejen americký trap, ale i celou sobotní soutěž. Nervozita samozřejmě je pokaždé a když je to ta správná nervozita, že se vám svým způsobem chvěje ruka, tak vždycky ten výsledek o tomu potom odpovídá. Když té střelbě přistupujete lehkovážně, tak potom ten výsledek tomu taky odpovídá. Dneska to prostě klaplo. Celkově druhý skončil Karel Peroutka, třetí příčku obsadil Stanislav Pospíšil. Okresní myslivecký spolek Hodonín pořádá taky soutěž tříčlenných družstev. Naopak oblíbená příhraniční liga byla pro malý zájem především slovenských střelců po 4 letech zrušena. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci. Naviděnou u některého z dalších magazínů Televize TVS.